Naše výsledky z předchozích videí bychom pochopitelně měli teď dát do kontrastu s případem, kdy sice kvantová mechanika toho problému vypadá podobně, ale nedochází k žádnému provázání. Měli bychom probrat případ, kdy v tom experimentu sice létají zase fotony na obě strany při nezávislých měřeních na těch dvou stranách ve dvou větvích toho problému bychom opět nalezli vlastně stejné výsledky, ale stav není provázaný. To znamená, je to stav, který lze popsat maticí hustoty, která je diagonální, takže zapíšme to. Takhle nějak by měl vypadat ten náš očekávaný stav. Takže tady budeme mít, já tady jen zapíšu pěkně nejdřív ty stavy a pak rozebereme vztah toho zápisu k tomu, co jsme používali tedy pro entanglované stavy. Takže tady budeme mít, tohle to je řekněme zase takový ten stav částice 1 s polarizací x, částice 2 s polarizací y a tak dále, to je vlastně ten samý stav. Akorát je to bra, no a přidáme k tomu plus 1/2 a tady bude stav s opačnými polarizacemi 2x, 1y a to je všechno do toho stavu. Z našeho, v případě tedy toho stavu s provázáním bychom tady měli ještě křížové členy, měli bychom tady 1/2 a tady by bylo nějaké 1, například x kříž a 2y, 0 a tady by bylo a 2x a 1y, ale to jsou, to je případně něco plus tedy obdobný další stav, ale my tady tohleto teď zanedbáme. Takže tohle je nějaká ta, v řeči elementů matice hustoty, to je nějaká nulová koherence mezi těmi dvěma stavy, mezi tímto a tímto stavem kvantově mechanickým, a to v tomto případě znamená provázání. Takže provázání. No a my chceme neprovázané stavy, takže tuhle tu věc teď škrtáme a tu nebudeme uvažovat. Je potřeba si ale uvědomit, že pochopitelně ty provázané stavy lze také napsat pomocí matice hustoty a právě by se nám tam vyskytovaly tyhle ty členy. Tak, jak jsem řekl, opět máme nepolarizované světlo v jednotlivých větvích a měli bychom střední hodnotu, pravděpodobnost nalezení střední počet fotonů nalezených ve větvi 1 s polarizací X bychom dostali jako trace toho matice hustoty a operátoru počtu fotonů s polarizací X a dostali bychom 1/2. Takže jak jsem už řekl, v případě měření, nezávislých měření ve větvi 1 a ve větvi 2 bychom dostali stejné výsledky jako pro ty provázané fotony, ale co nám vyjde jinak, ta korelační funkce intenzit, takže vyjde jinak. A sice vyjde s jakýmsi korekčním členem GI teta 1 teta 2. Vyjde, nejdřív to vypadá stejně, 1/2 sinus na druhou teta 1 minus teta 2, ale tady je člen plus 1/4 sinus 2 teta 1
sinus 2 teta 2. Tak. Takže to je člen navíc. No a protože jsme všechny ty naše pravděpodobnosti, které jsme používali při konstrukci pilových nerovností v předchozích videích, vlastně určili pomocí, nebo zavedli pomocí tady těchto dvou veličin, toho N1X a GI, tak můžeme teď zavést pravděpodobnosti, nebo můžeme ukázat, jak vypadají pravděpodobnosti pro ty neprovázané stavy v závislosti na pravděpodobnostech pro provázané stavy. K tomu účelu si zavedeme tady tuhletu veličinu zvlášť, označíme si ji jako delta I teta 1 teta 2, bude to tedy tahle ta 1 čtvrtina ze sinu 2 teta 1 krát sinus 2 teta 2. No a zavedeme si P neentanglované nebo neprovázané plus plus jakožto P plus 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 delta I. Tady je potřeba se jenom podívat na definice, jak, protože obecně ta definice P plus plus zůstává stejná, pouze máme tady u GI nějaký přívažek, tedy tohleto delta I, pak dostaneme P plus minus neentanglované je P plus minus minus delta I, tady bude P minus plus ne je P minus plus minus delta I a pro P minus minus dostáváme zase plus delta I. Tak. No a zase využijeme staré definice CI ne, to je ta naše korelační funkce, nebo ta naše střední hodnota, kterou jsme používali ke konstrukci bilových nerovností. Ta byla definována jako P++ plus P minus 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 P plus minus minus P minus plus, a sice všechno je to ten teď pro neentanglované stavy. No a tím pádem dostáváme zase k výsledku, k předchozímu výsledku nějakou, nějakou korekci danou právě, že tady vidíme, že když je všechny dáme dohromady, dostaneme tady navíc 4 krát delta I, což je právě přesně tenhle ten člen sesíny, takže dostaneme jako výsledek minus kosinus 2 teta 1 minus 2 teta 2, to je předchozí výsledek, plus a teď sinus 2 teta 1 sinus 2 teta 2, což se dá upravit na minus kosinus 2 teta 1 kosinus 2 teta 2. Tak, to můžeme pochopitelně teď dosadit do té Bellovy nerovnosti, takže dosadíme do Bellovy nerovnosti a dostaneme následující, dostaneme, že kosinus 2 teta 1 v absolutní hodnotě krát kosinus 2 teta 2 minus kosinus 2 teta 2 plus, nebo dosazujeme do levé strany té Bellovy nerovnosti, zase je potřeba si to udělat podrobně, kosinus 2 teta 2 plus kosinus 2 velké teta 2 v závorce uzavřít. No a tohleto je na rozdíl od té původní Bellovy nerovnosti, je tohleto vždycky menší nebo rovno 2 a ta Bellova nerovnost je v tomto případě splněna. Jo, tohleto je vlastně nový tvar té Bellovy nerovnosti, ale jak vidíme, je vždycky
je vždycky splněna. Tady máme něco, tady máme vždycky samozřejmě veličiny mezi 1 a minus 1, ale lze ukázat, že výsledek je vždycky menší než 2. Shrneme Galova nerovnost je splněna. To není překvapující, protože tady v téhleté formulaci na počátku vlastně její obvyklá interpretace takovéhle matice hustoty je, že je to prostě stav, kdy na jednu stranu já vím dopředu, že mám soubor částic, které letí. Na jednu stranu, tady v tomto případě máme na jednu stranu s polarizací X a na druhou stranu s polarizací Y. A některé části, to jsou tedy případy, to je případ, který nacházíme v jedné polovině případů, a v jiných případech nám skutečně letí zase na stranu jedna částice s polarizací Y a na stranu dvě s polarizací X. A v tomto zápisu předpokládáme, že tyhle ty informace známe již dopředu, takže skutečně tam někde nějaký skrytý parametr, nebo dokonce ne úplně skrytý parametr, ale vůbec parametr, který určuje dopředu výsledek toho experimentu, je přítomen.